Orlice pro mě symbolizuje velkou spolupráci a solidaritu k památkám od Královéhradeckého kraje, spolku a soukromých dárců, ale i těch, kteří nezištně svojí prací jakkoliv přispěli ke zhotovení a umístění nové probluské orlice. Dovolte mi, abych vás pozdravila jménem statutárního města Hradec Králové a poděkovala za pozvání. Je mi velkou ctí tu dnes být a vzpomenout s vámi na všechny padlé. Zároveň si velmi vážím ochoty a úsilí lidí, kteří se snaží nejen tyto důležité historické vzpomínky uchovávat, ale dokonce i zhmotnit. Všem za jejich práci patří velké poděkování. Tak to je takový, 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 tak to je takový